Moji přátelé, zdravím vás z podhůří Kozákova a mám takovou prosbu pro vás. Nečtěte tolik těch zpráv, neseďte tak dlouho na tom internetu nebo před televizí, ale běžte ven, je opravdu krásně, když jste venku někde o samotě, což moc doporučuju. Nemusíte mít tu roušku, dýchejte svobodně, hýbejte se. Podpořte tak tu svoji imunitu a věnujte se nějakým příjemným věcem, jo? Všímavost nikdy neměla tak důležitou roli, jak teď. Buďme teď a tady. Nenechme se zahltit těma všema možnýma teoriema a tím, co se děje, protože to naše prožívání máme pořád pro sebe a my si těch krás můžeme užívat. Tak je škoda sedět někde zavřený, když můžeme vyjet na taková místa. Můžeme se těšit, dopřávat si slunce. Takže pojďme do toho.